Máme tu úlohu 6 o Petrovi, který jel po cyklostezce, ale musel se vracet. A máme vyjádřit v 6.1 a v 6.2 máme vyjádřit výrazy s proměnnou x a různé délky na té trase a pak v 6.3 máme dopočítat celkovou délku té trasy. Tak. Minimálně to vyjádření těch délek pomocí toho x je dost jakoby snadné, stačí prostě přečíst si to zadání. Takže je tam řečeno, že jel, nebo máme, ptají se nás, jaká byla ta délka mezi stánkem a chatou. Tak a tam je řečeno, že vyjel do délky stánku a měl za sebou 2/3 té trasy. A ta trasa celková je x a 2/3 z ní jsou 2/3 x a dokonce mu zbývalo teda už prostě ty 2/3 ujel, takže mu zbývalo to x minus 2/3, takže to je 1/3 x. A to je výsledek 6.1. Tak, pak tady máme 6.2 a tam je řečeno, že máme určit délku mezi stánkem a místem, kde Petr našel svůj telefon. Tak zase je řečeno, že ujel 2/3 té celé trasy, toho x. A vracel se a ten telefon našel ve čtvrtině vzdálenosti, kterou předtím ujel. Takže to je čtvrtina z těch 2/3 x, který už ujel. Tak. A tím pádem 2x1 je 2, 3x4 je 12, takže 2/12 x, což je 1/6 x. Jo, zároveň můžeme to napsat jako x šestin a tady to nad tím můžeme napsat jako x třetin. Tak. A pak je řečeno, že ve chvíli, kdy našel svůj telefon, zbývalo Petrovi k chatě ještě 24 kilometrů. A máme vypočítat, kolik Petr celkem najezdil. Tak, co my víme? My víme, že celková délka je x. Tu celkovou délku on ujel, ale musel se tam vrátit. A o kolik on se musel vrátit? Vrátil se o to x šestin. Ale on se vrátil a pak zase musel jako se dostat zpátky na tu trasu. Takže on to ujel dvakrát, to x šestin. Takže tohle je to, co ujel. Tak a teď my musíme dopočítat, jaká je celková délka té trasy a pak to vložíme do tady té rovnice nebo dosadíme a dopočítáme výsledek. Tak a je tam řečeno, že ve chvíli, kdy telefon našel, zbývalo mu ještě 24 kilometrů. Takže mu zbývalo x třetin, když byl u toho stánku. Pak se vrátil o x šestin, takže mu zbývalo x šestin plus x třetin plus x šestin a zároveň mu zbývalo 24 kilometrů. Takže těch x šestin plus x třetin je 24. Tak, teď si to vynásobíme 6, takže 2x plus x je 144. Tak 2x plus x jsou 3, takže 3x, takže děleno 3, takže x bude 48. Tak a těch 48 je délka celé té trasy.
Ale on ujel víc než celou tu trasu. On ujel tady tohle. Tady tohle. Takže když si do toho dosadíme těch 48, takže tam je 48 plus 2 krát 48 děleno 6. Tak 48 děleno 6 je 8. 2krát je to 16, takže 48 plus 16, takže to bude 64 kilometrů. A to je ta celá, nebo to je ta trasa, kterou on ujel s tím, že se vracel.